prostě Jindřich Staněk, už ho tady pletu s Luďkem Pernicou. Zkusíme nákop na Chorého. A ono to vyjde! Dámy a pánové, 44. minutu z 64. Samozřejmě nám ještě neskončil poločas, no a tohleto je nevídaný moment. A few minutes later. Které nebudu moci vystřihnout. Navíc ten výpadek jeden byl u gólu, který vsítil na 3-1, o kterém jsme se ani nebavili vlastně teď. Gorecka, ale zkusíme další nákop. A další gól!